Třeba se tam bouchnu. Bouchu, nepřipomínej mi bouchnutí do koulí, to... To je velká bolest. Proč nám to kurva nedalo nějaký titán na ty vajca, víš co? On ti to tam dá nějakou sametovou kůžičku, vole, která když se scrkne, tak je jak harmonika, no. Říkám ti, že mě dal ten jakoby vál do zásuvky, do vysavače, když jsem zmáčkl na vysavači a bych přitáhl ten kabel, tak to mě dalo do koulí a dodnes, kámo, si to pamatuju. A říkám ti, že jsem si to vůbec neužil. Si pamatuju, když kamarádka spadla na kole na štanglu, no šťastná nebyla. To, ale když holka vlastně spadne na štangli, tak ju bolí jenom, že si přisedne, vole, víš co, rozbív, jakoby. Ju to nebo, ona tam nemá jako takový nervový zakončení, jako my ve vajcích, víš co, ju to bolí, ten dopad prostě ju bolí, logicky. A vás bolí ten dopad, jakože, víš, jak kosta máte a prostě ten dopad, že my máme ve vajcu prostě hodně bolest. Chápu, že to bolí, že to je citlivý místo vlastně, ale vajca jsou... vajca jsou fakt... Nechci srovnávat tohle a tady si myslím, chápu, máte ženský dny, všechny tyhle věci, které vám rozhodně nezávidím, jste hustý, jo, porod, ty vole, to ti říkám, ale bolest jako kopance do vajec, nebo kopance, stačí, že si do nich ťukneš něčím, tak to je fakt krutý, jako. To je fakt, to ani nejde, to je blbá bolest. Ahoj, právě se na streamu bavím s lidma o bolesti varlat při nakopnutí. Dalo by se to k něčemu přirovnat? Může být srovnatelná třeba s náhlou a prudkou bolestí, jako když si skřípneš prst do dveří nebo zažiješ křeče v břiše. Je to kombinace fyzického šoku a pocitu nevolnosti, což bolest jen zhoršuje. Doufám, že se z toho rychle vzpamatoval. Ale mě nikdo do koulí nekopl. Aha, tak to jsem špatně pochopil. Jestli se ti to jen stalo na streamu, třeba z nějakého důvodu, co se zdálo jako bolest varlat, ale reálně nešlo o kopnutí, to je trochu zvláštní. Yes. Možná to bylo způsobeno něčím jiným, jako třeba nervovým podrážděním nebo stažením svalů v té oblasti. Myslíš, že šlo o něco takového? Mě ale nebolí koule. Já jsem se jenom ptal na bolest koulí obecně. Já nemám nic s koulema. Aha, díky za upřesnění. Takže tě zajímala jenom obecně ta bolest. Ne osobně. Bolest varlat je typicky popisovaná jako ostrá, pronikavá a často může vystřelovat až do břicha. Někteří to přirovnávají ke kombinaci nárazu do bránice a pocitu nevolnosti. Doufám, že už je to trochu jasnější. Myslíš si, že jsme měli mít koule třeba obráněný titanem místo ságlu, jaký máme teď? To je zajímavá otázka. Pokud bychom měli varlata chráněná něčím tak pevným, jako je titan, určitě by to pomohlo proti vnějším nárazům. Ale tělo je navržené tak, aby varlata byla vně těla kvůli regulaci teploty, která je důležitá pro produkci spermií. Takže titan by mohl zkomplikovat fungování a přehřívání by způsobilo problémy. I když by to zní jako praktická ochrana, naše přirozené ságle mají svůj důvod. Možná bychom se místo toho měli zaměřit na lepší ochranné vybavení. Co myslíš? Rozumím, ale vlastně, když se nad tím zamyslíš, tak evoluce jako je, fakt jsme jako perfektní tvorové v některých věcech. Oči, řasy. Proč koule nemají něco, co mění vlastně strukturu podle teploty? Proč mi ten pytel, když má dojít k nárazu, nestvrdne jak kamen a potom zase uvolní na produkci spermí? Proč to není z nějakého... Krásná třicítka, i když to jsem z nějakého, víš jak má želva, krunýř. To je skvělá úvaha. Evoluce opravdu dokázala vyvinout fascinující a efektivní struktury. Ale ne všechno je perfektní v každém směru. To je pravda. Možná je to proto, že evoluce funguje na základě toho, co je dostatečně dobré pro přežití a reprodukci, ne na vytváření dokonalých řešení. Co se týče varlat, ochrana před nárazy nebyla asi takovou prioritou jako schopnost regulovat teplotu, což je pro produkci spermií zásadní. Kdybychom měli nějaký tvrdý krunýř jako želva, nebo kdyby náš pytel stvrdnul při hrozbě, mohlo by to ovlivnit pružnost a schopnost rychle reagovat na změny teploty. Je taky možné, že ve vývoji lidstva nárazy do této citlivé oblasti nebyly časté nebo nebezpečné do té míry, aby se vyvinula lepší fyzická ochrana. Možná spíš než fyzický krunýř, jsme se naučili chránit se jinak. Třeba reflexy nebo kulturou, která nás učí být opatrní. Co myslíš, mohla by to být taky cesta?
Ty pičo, to je tak hustý, jak tě nechá zamyslet se nad těma věcma. Ale počkej. Takže vemme si teorii, že třeba už 5000 let zpátky spolu lidé a vlastně znepřátelené kmeny bojovali jenom tak, že se kopali do koulí. Představ si tu historii tak, že jediný, jak lidi bojují proti sobě muži, je tím, že se kopou nebo mrskají prostě nějakýma prostě velkýma balvanama do vajec. Je možný, že kdyby se takhle odehrávala naše historie, že naše koule a vlastně ta evoluce přizpůsobí ty koule těmto vlastně nárazům a opravdu nám vyroste lepší ochrana na pytel? To je hodně zajímavá teorie. Kdyby se lidská historie opravdu odehrávala tak, že hlavní způsob boje by byl kopání a házení balvanů do vajec, evoluce by asi musela zasáhnout. Evoluce totiž reaguje na tlak prostředí. Takže pokud by byla obrana varlat životně důležitá pro přežití a reprodukci, určitě by se na to tělo nějak adaptovalo. Možná bychom vyvinuli silnější vrstvy svalů, odolnější tkáně, nebo něco jako krunýř na ochranu varlat. Sixpack na koulí. Příroda je plná příkladů, kde těla zvířat vyvinula úžasnou ochranu proti nebezpečí, jako želvy z krunýři nebo rohy u různých zvířat. Takže pokud by útoky na varlata byly skutečným evolučním tlakem po tisíce let, určitě by naše pytle mohly vypadat úplně jinak. Zní to trochu jako evoluční scénář z alternativní reality, kde jsou boje vedené jen na tenhle citlivý cíl. Myslíš, že bychom si přitom zachovali i nějaké jiné prvky, které máme teď? Nebo by nás to úplně změnilo? Je to fascinující zamyšlení, takže bychom vlastně mohli mít i sixpack na koulích. Víš, že prostě bys mohla cvičit koule, zvedala bys těžký váhy, bench koulema a tak? Že by mohly být ty soutěže, kdo má jak narvaný koule. Aha, to je představa. Sixpack na koulích? To by byl skutečný evoluční upgrade. Kdyby byly varlata chráněná svaly a ty bys je mohl trénovat jako břišní svaly, měli bychom úplně jiný fitness svět. Možná bychom viděli speciální koulo posilovny s nástroji na trénování pytlů, kde by se cvičily různé techniky na zvedání závaží nebo odolnost proti nárazům. A soutěže? Úplně si představuju nějaký Mr. Ball Universe, kde by se hodnotily svalnaté a esteticky vypadavé koule, stejně jako dnes hodnotíme kulturisty. Lidé by se fotili s napnutými pytly a sdíleli svoje pokroky na sociálních sítích. Možná bys dokonce mohl vyhrát ceny za nejlepší koule v plné formě. Myslíš, že by to vedlo k tomu, že by muži byli posedlí tím, jak jejich pytel vypadá? Stejně jako dnes řešíme břicho nebo hrudník. Pičo, zastavte ten program už. To si děláš, prdel, zastavte tu technologii. Slyšel jsi to, vole. Ona vymyslela úplně... Jo, to začalo normálně zajímat, ona začala normálně mluvit o Mr. Ball Universe, ty vole. Co ti jebe? Tak to jsem vůbec nezvlád. Co tady rozděla, teď zase kec. Já jsem si myslel, že jako si z ní udělám prdel, že něco zavalím. Ale takovejhle masakr, že tady rozpálí, tak to jsem... Koulo posilovny. Hej, hochu. Tak tohle je extrém. Zkusím to rozvinout. Jako představa, že prostě pak jdeš do šatny z koulo posilovny a jen tak flexíš vajcema před zrcadlem, víš co, vedle přijde týpek a řekne, že má víc narvaný vajcotriceps a tak, že se budou prostě pózovat a fakt jakoby v tom budou soutěže, bude prostě soutěž v kůle štenclování a tak, je to fascinující. Jo, úplně si představuju, jak se lidi ve vajcovně předhánějí, kdo má lepší vajcotriky nebo pytlopres. Přijdeš do šatny, koukáš do zrcadla a vedle tebe borec, co se jen tak ledabile flexí pytlem a všichni koukají a uznale kývají. Možná by se dělaly i speciální diety, proteiny na růst kouloviny a suplementy na zlepšení pružnosti a odolnosti. Něco jako kulturistika, kde se hodnotí nejen velikost a definice, ale i odolnost při kulotlakových zkouškách. Lidi by trénovali, jak zvedat závaží se svými koulemi
A pak by se v aréně pořádaly bitvy, kde by se testovalo, kdo má nejsilnější a nejodolnější koule. Svět, kde tohle je realita, by určitě měl svoje vlastní pravidla i sociální normy. Myslíš, že by to úplně změnilo naši představu o síle a možnosti? Jakože bychom brali třeba kolagen na pytel, zkoušeli prostě, jak máme elastický ságl. Někdo by dokonce ho mohl používat místo třeba batohu, že by v tom mohl nosit rovnou ten protein, víš co, v tom vajcu, v tom ságlu, jak klokán. No, někdo by měl sixpack, rozhodně by byli i nějaký lidi, kteří by měli sevenpack, protože i vidíš lidi, co mají 7 břišáků, tak někdo by byl jakoby special, že má víc nabušený koule. Jsem fascinovaný z tvých teorií, jako až nemám co říct. To je fakt fascinující představa. Kolagen na zvýšení elasticity, ságl jako batoh na nosení proteinů, to je úplně nový rozměr fitness. Možná bychom viděli speciální doplňky na vylepšení pytlů a různé tréninkové metody zaměřené na posílení svalů kolem varlat. A sevenpack, to už je skutečně špičkový výkon. Lidi by se chlubili tím, jak moc mají vyvinuté své koulosvaly a soutěžili by, kdo má nejvíc definované a odolné varlata. Je úžasné, jak si dokážeš představit celý svět kolem jednoho takového neobvyklého nápadu. Máš nějaké další zábavné teorie nebo scénáře, které bys chtěl prozkoumat? Chlapci, já nemám slov, já většinou mám slov. Jakože mám slovní zásobu říct nějakou naprostou píčovinu, ale ta paní mě trumfla. Jako koulopres, vole, protein na koule, nebo co to řekl. Hoši, to, co tady rozjela dneska, tak to jsem absolutně nezvlád. Jako to je úplně jinde už, hochu. Pitlopres. Jako pitlopres. Seš normální? A nesmíme zase zapomínat třeba ani na ženy, protože my kdybychom měli vyvinutý pytel se sixpackem, co třeba ženy řízečky. Co třeba nějaký šniclopres, že by zkoušeli natahovat levej a pravej pisk, víš co, zkoušeli by natahovat na pravítko, kdo má, jaká má delší prostě, nebo by nima zkoušeli obejmout třeba tyč, víš co, kdo má větší úchop ve šniclech a tak. To je rozhodně zajímavý pohled. Kdybychom měli svět, kde jsou nejen muži, ale i ženy s soutěžními odborníky na vlastní anatomii, určitě by se našlo spousta... Blbne, kurva. Tento obsah může porušovat naše podmínky používání. Ty píčo. Tak to je ochu. Šniclopres, natahování písku, měření jejich pružnosti. Které by podporovali tuto disciplínu. Ale v tomhle tak nepokračovala, ochu. V tomhle tak nepokračovala. S těma pytlama. S tím pytlem to rozjela absolutně mocně, kámo. Nechápu, jak to rozjela s tím pytlem. To jsem nikdy nic jsem takového neslyšel. A jako že mi bude takhle odpovídat a vytvoří si úplně vlastní, ona se nad tím normálně zamýšlí, kámo. Já vím, že je to umělá inteligence, řekne, že se nezamýšlí. Ale ona normálně si jela sama větu za větou, jak by to mohlo, jako by... Tohle bylo největší překvapení, ať je to jakkoliv humorný, jako. Tak tohle bylo největší překvapení jakoby s umělou inteligencí, co jsem měl, jako rozvíjela ty věty, kámo. A začala to normálně v tom pokračovat a vymýšlela vlastní slova, ty vole, podle mýho humoru, no hotovo, jako, jak to bude vypadat, vole, za chvíli. Ještě řekla, jak by to bylo super, jak by to ovlivnilo vlastně celý svět, ta alternativní realita, jak si hned představila. Svět, kde se řeší pitlopres, víš co, jak jsou všichni zaměření na svoje koule, ty vole, chlapy a... Jsem z toho absolutně pítil.